Letos 8. ledna, to bylo 20 let od chvíle, kdy manželé Alena a Jiří Márovi spolu s dcerou Monikou a synem Jirkou začali poznávat krásy naší zeměkoule a začali s cestou na Nový Zéland. Od té doby procestovali značnou část světa a mezi jejich cílové destinace patřily také Guatemala a Mexiko. A právě o těchto zemích manželé přednášeli zaplněnému sálu městské knihovny. Dnes se podíváme nejdříve do Guatemaly, kde zavítáme mezi místní obyvatele, podíváme se do slamu, navštívíme samozřejmě historické památky, potom přejdeme pěšky přes hranice do Mexika, tam jsme si půjčili auto a cestovali 10 dní po Mexiku. Zase vévodila především historie, za kterou se do Mexika jezdí, ale opět jsme se potkávali i s místními lidmi, protože to máme rádi a ochutnali mexická jídla. Pro hustopické posluchače nejsou Márovi neznámými cestovateli, však za nimi manželé dorazili již po 6. Již dříve jim ukázali krásy Japonska, Islandu, Austrálie či Afriky. Že jejich přednášky dokážou zaplnit prakticky celý sál, jsme se přesvědčili také nyní. Příjemným bonusem pro posluchače pak byla ochutnávka ceremoniálního majského kakaa, které svou vůní zaplnil celý sál a návštěvníci měli touto cestou možnost zakusit chutě dalekých zemí. A kam poputují Márovi příště? Naše nejbližší cesta bude až za 10 měsíců, protože jezdíme vždycky v lednu, takže letos v lednu jsme byli na Srí Lance a kam pojedeme příště, to je příliš daleko, takže to ještě nevím. Ne, že bych to nechtěl prozradit, ale je to daleko.